Vaše magnificence, pane rektore, spectabilis, pane děkane, honorabilis, paní promotorko, vážený profesorský sbore, vážení hosté. Tímto slavnostním okamžikem došlo naše studium na první lékařské fakultě Univerzity Karlovy svého slavnostního završení. Proto mi dovolte nyní několik slov, v níž bych chtěl zhodnotit léta, která jsme strávili studiem, a poděkovat všem, kteří nás v nich provázeli. Bylo nám ctí a potěšením, že jsme mohli uplynulé roky studia strávit v intelektuálně podnětném prostředí, obklopeni lidmi, kteří ve svých disciplínách představují absolutní špičky svých oborů. Náš obdiv si získali nejen rozsahem a hloubkou svého poznání, nýbrž otevřeným a tolerantním přístupem k nám studentům, v němž nám přátelsky byli ochotní poskytnout veškeré své znalosti a dovednosti. Právě oním otevřeným přístupem ke světu a k člověku nás zanechali odkaz svých morálních a lidských hodnot, kterými tak navždy vytvořili zavazující pouto mezi námi a akademickou obcí. Těmto všem mi nyní dovolte vyjádřit své díky. Než ale začneme odevzdávat plody ze stromu poznání, dovolte mi nyní zamyslet se nad úlohou zahradníka. Je-li každý z nás takovýmto stromem, pak jsme nyní dospěli do momentu, kdy se zahradník může těšit na první bohatou sklizeň. Jeho dlouholeté úsilí, péče a starosti teprve nyní přinášejí chutné a zralé plody. Bez ní by strom nikdo nezasadil, nerostl by. Bez jeho zalévání by uschl, bez jeho péče by byly plody nepoživatelné. Ano, myslím tím vás, rodiče a celé naše rodiny. Je to vaše zásluha, že strom dává ovoce. Za vše, co jste pro nás udělali, za vaši podporu a důvěru v nás vám patří naše hluboké díky. První velký krok na náročné cestě studia je tedy za námi, avšak mnohem více práce ještě před námi. Je proto možná s podívem, že výsledky naší práce a snažení nejsou reflektovány monetárními měřítky současnosti. Snad o to více nám musí být i odvěno vědomí skutečnosti, že plody naší práce se nepohybují v materiálně uchopitelných kategoriích a tudíž jejich hodnota je spíše nadčasová. A tak více zde, než kde jinde platí Senecovo neminem pecunia divitem fecit. Univerzitním vzděláním jsme tedy uskutečnili jednu z nejlepších investic našeho života. Neboť jsme investovali do trvalé hodnoty, kterou je právě poznání. Avšak nikoli poznání samotné, nýbrž způsob, jak s ním nakládáme, je pravým uměním. Scire non podest bona, nisi facias. Vydáváme se tedy na cestu lékaře, která je cestou pokory. Pokory před životem i smrtí, ale také cestou boje. Boje proti nemocem duše i těla. Tak, jak jen zdravá duše může obývat zdravé tělo, tak jen ve zdravé společnosti může být zdrav jedinec. Je totiž nemožné léčit neduhy těla a mysli jedince, když jejich původ není v něm samém, nýbrž v prostředí, které nejsme schopni změnit. Pokud tedy máme řádně vykonávat své povolání, nemůže nikdo z nás zůstat nestranný. Medicína jako věda i jako umění musí být vždy angažovaná a být prodlouženou rukou moudrosti, spravedlnosti, lásky a tolerance. Lékaři nesmí chybět statečnost, neboť jen statečný skrze svoji moudrost kráčí cestou spravedlivých. Závazek lékařského slibu je tedy závazkem pravdy. Je slibem, že cílem veškerého nabitého vědění a znalosti je ochrana zdraví a blaha jedince i společnosti. Vždyť jen skutečné a pravdivé pojmenování příčin věcí je nejzazším cílem našeho vzdělání. Felix qui potuit rerum cognoscere causas.